řeknu teda, proč jsem radši ve Fireworks než ve Photoshopu. My v Mangovebu děláme weby, rádi děláme fresh, rádi děláme rychlý, responzivní. A když jsem tam přišel, tak jsem dělal weby, nevím, jestli to můžu vůbec přiznat, dělal jsem weby v InDesignu a v Illustratoru, což jsou dva nástroje, které fakt nejsou dobrý na weby, takže když vám někdo odevzdá web vytvořený v Illustratoru nebo v InDesignu, tak nevím, pošle toho zpátky asi na školu nebo někam jinam. A, takže tyhle ty dva programy se dají srovnat tak, že Photoshop je bitmapový editor, Fireworks je nazvaný jako bitmap a vector graphics editor. Photoshop začal v 90. roce. Řekl bych, že je to skvělý nástroj na úpravu fotek a tady těch věcí. Skvělý efektování, umíme s tím upravovat modelky. Fireworks mě natchnul v tom, že když jsem začal dělat ten web ve Fireworks, tak jsem se do toho i hned dostal. Má to podobné prostředí jako Photoshop, má tam spoustu prvků z Illustratoru, něco je tam i z toho InDesignu, což mi docela udělalo radost. Jedna důležitá feature jsou stránky, k tomu se dostanu později. V roce 2005 se připojil Fireworks vlastně ke Creative Suite, pod kterým vycházel až vlastně do nedávna, bohužel CS6 to skončilo a Fireworks už teď bohužel nevyvíjejí dál. Takže já jsem trošku na rozmezí toho, kam půjdu dál, kam budu směřovat vlastně svoje rozvíjení se v grafice a v designu, co se týče webu. A zatím jsem tak jako na vážkách. Uvidíme dál. Fireworks se chtěl soustředit hlavně na ten screen design. Řekl bych, že byl na dobré cestě v tom a trošku mě to mrzí vlastně, protože jsem se v něm fakt cítil dobře, nebo cítím se v něm dobře, pořád v něm dělám, ale nějak to asi tam nefungovalo. Trošku Adobe asi chtělo ten Fireworks zašlápnout a to se jim podařilo. Bohužel moc asi grafiků v něm nedělalo tolik podle jejich představ, takže Photoshop teď asi bude vládnout. Já doufám teda, že ho budou vyvíjet nějakým směrem, ve kterém bude použitelný pro nás grafiky, protože jejich produkty jako Edge Reflow nebo Muse mě teda moc neoslovují, protože spíš zabíjejí tu kreativitu nějakou workflow, která je spíš jako tím koderským způsobem dopředu. A já bych furt radši byl jako grafik než UX, UI a tak. Takže já vytvořím pořád návrhy takovým jako, dá se říct, starým způsobem, že si fakt dělám ty jako nákresy nejdřív v ruce a kolikrát jako dělám si prvky tuškou na papír a tak. Takže hlavní výhody a nedostatky. Je tam jeden velký problém u mě. Když dostanu třeba velký wireframe od našeho UXáka, třeba 80 stránek ten wireframe má. Já si nějak nedokážu představit, že bych si ve Photoshopu začal jako vytvářet vrstvy nebo nějaký složky, do kterých bych si to dával. Z pár důvodů, a to je rychlé překlikávání mezi stránkama nebo mezi stavama a pak taky rychlej export. Ten je pro mě hodně důležitý. Takže když ve Photoshopu potřebuji udělat větší projekt, tak se tam hrozně narůstají časy té práce v tom, že překlikávám mezi těma složkama, mezi layerama. Možná se tam dají vytvořit nějaký states nebo něco, možná se tam dají nainstalovat nějaký pluginy nebo makra používat, ale já prostě jsem grafik, nejsem programátor, nejsem schopnej to jako nějak pojmout. Tady v tom jsem trošku pankáč, takže já prostě nechci si do toho instalovat nějaký další prvky a vlastně to neumím. Takže jsem se sešel teď, je to pár dní zpátky, s grafikem Honza Losert, který dělal teď v Badu třeba například, v Londýně působí,
a on dělá ve Photoshopu, tohle je zrovna jeho paletka layerů. A to, co jsem po něm chtěl hlavně vědět, je, jak dlouho mu trvá vyexportovat třeba 20 stran nebo 20 nějakých stavů. A on mi říkal, no, tak jsem to stihl asi tak jako za jeden let, jako z Londýna do Prahy, což je tak bezmála třeba 2 hodiny. A zabralo mu to jako fakt hodně nervů a hodně času. A já jsem mu říkal, no, to máš docela špatný. Já třeba vyexportuju jako 25 stran tak nějak jako za 5 minut, ani ne. V tom je ten hlavní rozdíl. No. 200 kliknutí, 30 minut ve Photoshopu. A já už to teda jako přeskočím, protože jsem na to navázal. U mě to je 8 kliknutí a 1 minuta, těch 25 stran. Což nedokážu si představit to, že bych každý den při revizi klientem musel posílat na server, kde ukazujeme ty designy. Takže bych musel každou tu stránku exportovat zvlášť. A já bych už asi jako nežil, podle mě. Tohle, teď bych dělal třeba 5. projekt místo toho 60., co teď dělám za rok a půl v MangoWebu. Umí to víc formátů najednou vyexportovat, což je skvělý. Umí to exportovat zvlášť asety pro kodéry. Další výhoda toho Fireworks je, že kdykoliv jsem to předal kodérovi, a já nejsem úplně jako pečlivý třeba v těch layerech, to jako je trošku moje nevýhoda, ale oni si nikdy moc nestěžovali, protože bych řekl, že ty objekty tam jsou jako pořád tak dobře pochopitelný, že to vlastně se dá zvládnout. Když bych tohle udělal ve Photoshopu, tak by mě zabili prostě. Kdybych tam měl ty layer copy 428, tak to se nedá. Takže to mi trošku pomáhá i v tom, že mě nikdo zatím nezabil a můžu dělat pořád to, co mě baví. Tady jsou nějaké další výhody. Já například s vektorama se mi tam dobře pracuje. Dělám si nějaké prvky v Illustratoru, pak je jednoduše můžu vkládat do toho Fireworks. Dají se tam dělat různý spojování cest, ale tak, ale já tady nechci orodovat za to Fireworks, protože už to je trošku s křížkem po funusu a vlastně už v něm dál jako taky asi nebudu moc dlouho pracovat. Takže co bude dál? Je tady nějaký Photoshop takeover? To se možná v diskuzi pak jako nějak dovtípíme toho, kam dál asi. Já jsem teď na rozcestí, rád bych na něco přešel, protože se chci rozvíjet dál. A nemůžu dělat softwaru, který bude čím dál starší a vlastně není retina ready, neumí to exporty v dvojnásobných velikostech, třeba pro retinu. A pořád se mi nezdá, že Photoshop je připravený na to, abych v něm byl efektivní a aby mi všechno netrvalo třeba trojnásobek času. Takže tady jsou nějaký další ty programy, Adobe Muse, Edge Reflow, na ty jsem se teď nějak koukal, ale spíš mi to připadá fakt na tý kodérský bázi, spíš než že bych v tom mohl dělat různý jako skopičiny moje. Sketch 3 mě teď teda fakt jako zaujala a já můžu asi říct, že to je ten směr, kterým bych se chtěl vydat, protože dá se říct, že podchytili nějaký moje potřeby, co se týče těch stran a co se týče hromadných exportů stran a různých stavů. Takže to je asi můj favorit pro nějakou nejbližší budoucnost. Pak jsou tady další Affinity Designer a nějaký Gravitio. Možná taky, když na něj narazím a bude se mi líbit, tak to rád vyzkouším. Takže díky moc za pozornost a děkuju frontendistům.